Takže jsem po asi měsíci se snažila korejsko. Mohla bys něco říct korejsky? Měla si jo, čáne nítka jim nídá, čáne čiko se rám jim nídá. Fakt? Fap Korea, Hangugo, fap mašisojo. Čeko kajo, fap an mašisojo. Dobře. Já to ještě přemož. Dobrý den, jmenuji se Jitka a jsem z Česka. A v Koreji mi rýže chutná, doma mi rýže nechutná. Měli zotkat, tak se nenají. Je, takže oni to lipí proto, aby jim to nepadalo z těch hůle. No, a je to jeden dotaz. Kolik Korejců se ti podívalo přímo do očí? Já ani nevím, jestli ty oči ti Korejci mají. No, jaký takové zážitky nebo dojmy, jak to by to tam zapůsobilo? Co tě překvapilo? Mě překvapilo, že mají všichni oči, to jsem vůbec netušila. Mě vlastně, tím jak jsem tam žila po těch třech měsících, tak už mě tam všechno přestalo tak nepřekvapovat, že já už se ani nepamatuju, co mě pořádně překvapilo. Ale asi to bude to, že jsou všichni tak strašně příjemní, až je to úplně nečekané. Já jsem věděl, proč chci tu. To je fakt, ale jako i lidi, kteří se neznají, i ti, co jako víš. Je tam právě skoro až nulová kriminalita, jakože samozřejmě kriminalita tam je. Ještě chci do panda Čechu, tak. Ale ne, jakože je tam skoro být nulová kriminalita, takže člověk se nemusí bát. A když jsem se třeba ztratila, tak prostě za mnou přišel pán, že prostě mě jako do auta, že mě odveze a... Ale to je věc. Je určitě byl respekt, že ano, jako... Ne, je to, bylo to strašně příjemné, tím, že se člověk nemusel bát jít domů, nemusel se bát komunikovat a hlavně lidé za mnou chodili jako sami a odkud jsem a co dělám a strašně chtěli konverzovat a strašně příjemné. A věděli něco o naší zemi? Právě, že jakmile jsem řekla Čeko, tak okamžitě nastoupilo Praha, Kavka, Dvořák a po několika měsících i Hradišťan. No a kdy napojdeš se znovu podívat? Zdravím. Pozdravu. Vaše besedáky ke konci. Odpočinout na přestávku, ale já ještě bych před samým závěrem chtěla poděkovat všem, kteří nám umožnili tuto cestu uskutečnit. V podstatě nebyla to levná záležitost, potřebovali jsme jedné letenky, propagaci. Všichni vy, my jsme vás napsali všechny na program a všichni jste tady, takže moc vám děkujeme.